Čas se hejbe jenom, když se ty hejbeš. Bomba. Tohle máme taky dost rádi, tak to bych bombu nakonec. Takže bomba. Máš tam zavisku za bombu, ne? To jsme jim nikdy neřekl. Od teďka. Od teďka, no takže nebo. A máme... Tak já trošku trpostí. Věřte, že kladu. Udělej... Posuň, já tam na kousí. Dobrý, dobrý, tam se pohodě. Já a doleva, Marie. Tam se pohodě.